Dobrý den, milí diváci. Začíná deník Brněnské jedničky. Jsem ráda, že jste s námi. V Jihomoravském kraji se složky integrovaného záchranného systému stále více setkávají s opilými nezletilými. Těm ale může alkohol nenávratně poškodit zdraví a mít negativní vliv na jejich další život. Jihomoravští záchranáři od začátku roku vyjížděli k více než stovce nezletilých pacientů, kteří měli zdravotní problémy způsobené požitím alkoholu. Od začátku roku my jsme zaznamenali více než stovku případů, kdy jsme vezli děti, které byly pod vlivem alkoholu, a my jsme je vezli do nemocnice k definitivnímu ošetření. Měsíc červen byl v tomto směru rekordní, my jsme odvezli téměř 30 dětí ve věku mezi 12 a 17 lety k ošetření do nemocnice v důsledku intoxikace. Období prázdnin bývá v tomto směru rizikovější. Děti nechodí do školy, mají více volnosti a častěji nejsou pod důsledným dozorem dospělých. Také brněnští strážníci se setkávají s opilými dětmi. Za poslední dva měsíce jich přistihli 14. Obvykle se hladina pohybuje okolo 1 promile, strážníci ale přistihli dokonce 2 dívky, které byly tak silně opilé, že musely být převezeny na anesteziologicko-resuscitační kliniku. Na tento případ si velmi dobře pamatují i brněnští záchranáři, kteří se o kolabující nezletilé pacienty do doby příjezdu našich posádek postarali. To byla vážná situace a bylo by dobré, kdyby se tady tomu do budoucna dařilo předcházet. Když děti začnou pít alkohol, tak je to jenom krůček k užívání tvrdých drog a to samozřejmě potom může vést i k dalším činnostem, které jsou s tím spojené, a to se můžeme bavit o dopravních nehodách, o sebevražedných tendencích nebo taky o trestné činnosti. Opilé děti patří k nejvážnějším případům, které složky integrovaného záchranného systému řeší. Primární ze strany strážníka je vždycky zjistit to, jestli to dítě není v ohrožení života, někdy tedy je nutné poskytovat i první pomoc, přivolat záchrannou službu. Potom se také strážníci snaží zjistit, kde vůbec to dítě k alkoholu přišlo, a dost často je nutné přivolat státní policii, a to buď to z toho důvodu, že to dítě je potom předáno zákonnému zástupci, anebo z toho důvodu, že vzniklo podezření ze spáchání trestného činu. A co dělat, pokud se setkáte s opilým nezletilým? V prvé řadě je důležité zavolat záchranku a snažit se zjistit, kolik tohoto dítě požilo. Pokud upadne do bezvědomí, to je ta nejvážnější varianta, tak samozřejmě okamžitě začít poskytovat masáž srdce. Pokud je dostupný defibrilátor, pak jej použít, ale naprosto klíčové je skutečně přivolat pomoc, protože většinou nevíme, kolik tohoto dítě vypilo, a zásah odborníků je v tu chvíli nezbytný. Alarmující je fakt, že první sklenici alkoholu u nás děti konzumují průměrně ve věku kolem 12 let. A co je horší, tento věk neustále klesá a často je první alkohol dětem podán z rukou rodičů. Brno se snaží bojovat proti horku ve vyhřátém středu města. Letos poprvé vyjel kropicí vůz na náměstí Svobody a do přilehlých ulic. V týdnu tudy projížděl 3x denně. Kropení horký vzduch rychle schladí a také zvlhčí a pročistí vzduch. Obecně pomáhá zpříjemnit klima také větší množství zeleně. Samozřejmě ke zmírnění tepla ve městech slouží stromy. Tady třeba na náměstí Svobody je pár lip, ale bohužel k inženýrským sítím, kterými je centrum, vlastně ten podpovrchem celé protkané, není možné zajistit tady na místě stromům dostatečný prostor pro jejich kořeny, nemohly by tady dobře růst. Jak se říká, že taková, jaká je koruna, takový by měl být kořenový vál stromu, tak to tady bohužel opravdu nejde zajistit. Pokud bude tropické počasí pokračovat i v dalších dnech, městská část je připravena objednat kropení silnic ze dne na den a zpříjemnit tak Brňanům pobyt v centru. Různé druhy piva, pochutin, ale i nealko nápojů můžou právě lidé ochutnat na náměstí Svobody. Chmelový mok nejenom z Česka nabízí od středy do soboty 25 minipivovarů. V odpoledních hodinách je navíc festival piva doplněný i o kulturní program. APA, IPA, pšeničné pivo i klasický ležák. Všechny tyto druhy piv jsou právě k dostání na brněnském pivním festivalu. Podle prodejců je zájem těch, kteří chtějí vyzkoušet něco nového, a těch, kteří zůstanou raději u své staré známé jedenáctky, zhruba srovnané. Někteří prodejci nabízí oboje, jiní se snaží svým sortimentem odlišit. Máme tady svrchně kvašený i spodně kvašený, a to jsou IPY, APY a ALEY. Například Sydney to je 13, West to je taková zajímavá, nebo White IPA 15 až 17, takže trochu silnější. Každopádně to jsou to speciály, takže tím je to zajímavý. O co je největší zájem, o ty speciály nebo o klasiku? Jak kdo? Když jsme tady, tak se vyhledávají speciály, ale klasiky jedou taky určitě. Nabízíme jenom svrchně kvašená piva, nabízíme klasické ležáky, na které je většina uživatelů zvyklých z takových těch normálních hospod, ale nabízíme opravdu speciály. A sem na festival, na pivní festival na náměstí Svobody jsme si vzali
6 druhů piv. Největší zájem zatím to vypadá na 11 tu Session IPA Fluffy Beaver. Co jste zatím ochutnali na festivalu? Nás Žízeň zahnala na Lišeňský pivovar. Ten mě chutnal, ten byl dobrý. No tak první pivo chutná vždycky. Pak jsme si dali toho Ravena. To bylo strašně voňavý, silný a voňavý. To nemusím. Těšili jsme se na Trilobita, ale vítr nás zaval tady na Luchyho Bastarda a to nám chutnalo dobře. A teď se těšíme, až půjdeme, co to tam je, na toho Dukyho v tom rožku. No. Můžu se napít? Děkuji. Stánky jsou v případě zájmu otevřené až do 22. hodiny. Na koho by přišel hlad, má na výběr z masa, bezmasích i sladkých jídel. Festival zakončí v sobotu večer harmonistka Tereza Škrháková. Lama alpaka je zdomácnělé plemeno z Jižní Ameriky. Měří zhruba metr a váží kolem 60 kg. Spolu s kozami, ovcemi a králíky si menší stádo těchto chytrých a učenlivých tvorů žije spokojený život i kousek od centra Brna na kopci Hády. Májuško, pojď za mnou. Májuško, no ano, ty jsi hodná holka. Lamí stádo v čele s vůdcem Čertem, králíci Kája, Jája a Pája nebo ovčí babička Marcelka. To všechno jsou obyvatelé Lama centra Hády. O lamách se říká, že plivou. Pravda to sice je. Dávají tak najevo obranu a zastrašování. Takové výchovné plivnutí může dostat i mládě od své matky. Pokud jsou ale zvířata slušně vychovaná, a to ty na Hádech jsou, na člověka si nedovolí. Raritou ve zdejším stádu je mladý samec Orion. Ten má jako jediný modré oči. Modrookých lam moc není, ty se narodil jenom docela výjimečně. A hlavně, když už se narodí modrooká lama, tak potom bývá celá bílá. To je prostě geneticky dáno, je to prostě na sebe navázané. Modré oči, bílá barva srsti. Takže to, že je dvoubarevný, je takový opravdu velký unikát. Cesta většiny návštěvníků začíná u skotačivých koz holandských. Tady je napsané, že kůzlátka jsou na prodej. Tak, jich tak, je to tak. Nemůžeme si nechat všechny zvířata, které se u nás narodí. Bohužel, když bychom rádi. Takže kůzlátka jsou na prodej. Loni jsme taky měli kůzlátka, ty jsme je všechny dobře. Vždycky to kontrolujeme, kam naše zvířátka jdou. Takže doufám, že se nám podaří najít stejně dobrý domov i tady pro ty tři rarášky. Lama Centrum vzniklo jako doplňková činnost pozemkového spolku Hády. Nezisková organizace existuje už téměř 20 let a snaží se o udržení unikátního kusu přírody na okraji Brna. To je vlastně to hlavní, co nás zajímá, co je vlastně smyslem naší existence. To, že jsme tady potom vybudovali Lama Centrum, to je taková špička ledovce. A vytvořili jsme ho tady proto, že jsme chtěli tady tenhle prostor tohoto lomu džungle nějak využít. Uvažovalo se dokonce, že se to tady zaveze zeminou z Dobrovského tunelu. Což by byla docela škoda. Tak jsme to chtěli nějak využít a proč ne vlastně vytvořit tady ekocentrum se zvířaty, budou to tady udržovat, budou to tady spásat, budeme tady moct dělat výukové programy pro školy a školky, takže takové jako příjemné s užitečným. Programu nabízí centrum hned několik. Děti si při nich zkouší třeba rozdíl mezi vlnou ovce a lamy. Ta lamy patří k nejkvalitnějším materiálům na světě. Na konci prázdnin by se stádo na Hádech mělo rozrůst o dalšího člena. A když půjde vše podle plánu, 14. října pak lidé můžou přijít mládě pokřtít. Také o letošních prázdninách se v Hodoníně koná studentské zelené město. Zájem o práci ale není takový jako v minulých letech. Myšlenka studentského zeleného města kdysi přišla do Hodonína ze Spojených států amerických a tehdy ji podporovala zdejší tabáková společnost. Ta sice z Hodonína odešla, ale studentská brigáda, jejímž cílem je vyčistit nepěkná zákoutí města, zůstala. Letos máme 22. ročník. Ta akce spočívá v tom, jedná se v podstatě o brigády pro studenty, středoškolské studenty ve věku 16 až 19 let, kdy studenti pomáhají při úklidu města. Pracuje se 2 týdny po 5 hodinách denně. Studenti za to pobírají odměnu asi 80 korun za hodinu. Studenti začínají brzy ráno, aby se vyhnuli odpolednímu horku. Jejich hlavními nástroji jsou hrábě, lopaty nebo kbelíky. Práci organizuje město ve spolupráci se společností Tespra. Letos studenti uklízeli nebo ještě budou uklízet třeba u garáží za rybářskou baštou, za bývalými kasárnami, ale i na Nesitu nebo na Pančavě. Čistíme to tady od popínavých rostlin, které jsou nežádoucí, aby to tady bylo čisté a aby se tady spoluobčanům lépe chodilo a žilo. A je to těžká práce v tom horku? No, horko to samozřejmě sužuje, ale my si s tím dokážeme poradit. K
já jsem se o brigádě dozvěděla skrz webové stránky a skrz mé kamarády, kteří už na téhle brigádě jsou druhým rokem. A šla jsem sem pomoct našemu městu Hodonínu a myslela jsem si, že ta práce bude jako lehčí, ale je to pro nás trochu těžší pracovat jako v horku, ale já si myslím, že se to vyplatí. Že je to brigáda, která je dobře zaplacená a je tady i sranda. Kdysi se účastníci studentského zeleného města losovali nebo vybírali podle pořadníků, to je ale dávná minulost. Nabídka letních brigád je v současnosti velká a tak studentů ochotných fyzicky zabrat při úklidu už není tolik. Letos jsme vypsali 3 turnusy, ale bohužel ten poslední turnus se nám nepodařilo naplnit, takže letos jsme obsadili pouze 2 turnusy se zhruba 60 studenty. I tak bude studentské zelené město pokračovat ještě v dalších dnech. Mezi nejvzácnější české hosty letní filmové školy v Uherském Hradišti patřila Iva Janžurová. S návštěvníky mluvila mimo jiné během svých lekcí filmu. Iva Janžurová měla původně strávit na letní filmové škole v Uherském Hradišti 2 dny. Nakonec svůj program zkrátila na jediný den. I tak stihla s diváky besedovat o několika filmech, ve kterých stvárnila hlavní role. Odpoledne se pak zúčastnila lekcí filmu podle Ivy Janžurové, což byla vlastně jakási talk show. Při níž se moderátor pořadu Jaroslav Sedláček ptal třeba na to, jak se stala herečkou. Byla účastná i těm zkouškám ochotníků u nás v kuchyni, se zkoušela jednou. A říká se, že jsem vlezla pod stůl a tam jsem to sledovala, aby mě nevyhnali. A že jsem se zúčastnila tím způsobem, že jedné herečce se vypadl text. A já jsem se ozvala ze zdola a řekla jsem Katelino mluv. Diváci, kteří si během představení zapomenou vypnout mobilní telefon, jistě všechny ruší. Pokud se to ale stane herečce, jako je Iva Janžurová, může se to proměnit v zábavnou událost, zvláště když před diváky začne hovor se svou vnučkou. Já ti moc děkuji za zavolání, prosím tě, nebudem se tady zveřejňovat, protože by zase slyšeli, jak mě pořád napomínáš. Takže... No, mám tady sklenici vody, ano, předsoda. I když nespatří mezi nespochybnitelné herecké legendy, prozradila, že začátky neměla vůbec jednoduché, přesto se dokázala prosadit. Kolegům se například nezdála dost hezká na to, aby hrála ve filmech. Jeden profesor mě potkal a říkal, ty máš mindrák z toho, že nejsi hezká. Já jsem říkala, co? Já jsem říkala, co si myslíte, mě to vůbec nevadí. Návštěvníci letní filmové školy mohli vidět 4 filmy, které patří do Zlatého fondu české kinematografie i díky výjimečným hereckým výkonům Ivy Janžurové. 2 snímky z 60. let, komedii Pane, vy jste vdova a drama Petrolejové lampy, slovenský film Dušana Hanáka Já milujem, ty miluješ a nejmladší snímek Alice Nelis Výlet, ve kterém si zahrála po boku svých dcer. Ovšem jako veselohra to není špatné. Deník brněnské jedničky je u konce. Přeji vám hezký zbytek dne a naschledanou.